Dědo, a tu bílou lisinku mají všichni psi? Ne, to je dost vzácný. Je to pravda, že ti jednou zachránil život? No, život zrovna ne, ale jednou mi zachránil člun. Odliv ho odnesl daleko od břehu a mě nemohl jako z udělání naskočit motor. Ke všemu se přihnala bouřka a já v tom rachotu hromů najednou z moře slyším psí štěkot. Vydal jsem se tím směrem, říkám si, takhle přece štěká můj škunty. Když se bouřka utišila, nemohl jsem věřit vlastním očím. Byl to opravdu škunty. Stál na přídi ztraceného člunu a byl šťastný, že jsem ho našel. Škunty narodil se 1968, zemřel roku 1986. Vezmi si jeho obojek. Asi jsem ho neměl sundávat. Bude se ti hodit, až budeš mít zase psa. Ne, žádnej už nebude jako Škunty. No jo, tak pojď, je nejvyšší čas. Musíš si spakovat svoje věci, abys nezmeškal autobus. Víš, proč lítají takhle v klíně? Ne. První z nich vždycky proráží vzduch. A tím pádem se ostatní nemusí tolik dřít. Kdyby si nepomáhali a každá myslela jen na sebe, nikdy to moře nepřeletí.